Takže jsou to lidi, druhý vlastně a dneska budeme hrát Geometry Dash na mobilu. Rozhodl jsem se, že nebudu hrát jenom na počítači, je to zbytečný. A jestli nevíte, co tohle hraje, tak to je zkrátka skakačka, ve který skáčete. A můžete v ní třeba lítat a tak. A když máte vlastně plnou verzi, můžete tvořit i levely. Někdy se můžeme třeba kouknout na levely, co vytvořili nějaký hráči. A já si myslím, že se budeme hnedka moc vrhnout na první level, kterou mám dnes. Budu to dávat bez secret coinů. Když budete chtít se secret coinama, tak stačí napsat. Buď napsat, no, napište do komentářů, jestli chcete. No, se secret coinama. Jakýkoliv, vlastně jakýkoliv, no nevím, no ale... To bych jako fakt jako neslibuju, že když mi napíšete a udělej elektrody, mám, to je 15. level, myslím. Udělej 15. level se secret coinama, tak vám neslibuju, že ho ani dodělám vůbec jako v normálu, bez secret coinu, protože to by bylo jako fakt extreme. A někdy bychom mohli natočit i třeba Five Nights at Freddy's 4, ne, trojku, kecám. Pardon. A nebo i jiný hry, fakt nemusí to být jenom Geometry Dash na mobil. A jako na počítači tanky, to je jako zbytečný. Takže byste chtěli jako, jestli mám zahrát, tak jim pak můžete napsat do komentářů. Nebo vám můžu dát svůj soukromý fotbal. Když tak, ale to nevím, to je možná. Když to nepokoní. Jakože jsem tak šikovný, že to určitě pokoní. To já si tak věřím. Dobrý, ten skok mám za sebou, to je nejhorší skok kroj. Tak bude už vítání vás, šipka. Neříkám šipka. Ale přesně neříkám šipka. Pak to video zase bude kratoulínky, no, nebo kratoulínky, jak zase. No je kratoulínky, protože to budeme dávat po jednom. Po jednom díle, no teda kecám díle. Levelu. A vidíte, už jsem to dokončil na první pokus. A já už tady secret coiny mám, protože mám všechny hotový. A ještě se můžeme podívat na Back on Track, ale jenom, já se zabiju na začátku, ať vám to celý nepřiblížím, jak to fakt vypadá. Takhle, no, to nějak vypadá. Písnička taky zase dobrá k tomu. Takže tak. A nějak třeba ve speciálních díl, třeba jednou za každý pátý díl, si můžeme zahrát třeba XT, protože ten jako my, to je asi podle mě nejlepší insane, protože my jako, ne že by mi šel, ale jako je fakt podle mě lehký, protože mám všechno 67%. A nebo Clubstep bychom mohli, to je ultra démon, jako to je nejlehčí démon základní, jako všichni píšou, ale to je prostě démon, na kterýho mám jenom 10%. No, to je jedno. Takže já myslím, že pro první díl by to mohlo stačit a já se s váma loučím. A u příštího dílu zase čus!